Hádejte, kdo se vrátil? Dámy a pánové, vítám vás po delší době u dalšího videa a dneska se podíváme na creepy Reddit. Správně, budeme opět koukat na děsivá videa a fotky. Minule se vám to velmi líbilo, protože u toho videa je přes 10 000 zhlídnutí a přes 25 000 lajků. Kdybyste to zanechali tady, byl bych za to velice rád, jelikož vím, že jsem teďkon nevydával moc aktivně videa, tak nemyslím si, že máte potřebu mi oplácet váš vděk tím, že mi teď dáte like, ale kdybyste tady zanechali 10 000 lajků do 5 hodin, byl bych za to velice rád. Minule jste to dali jako nic, teď snad taky. Nicméně, dámy a pánové, jdeme se opět bát, takže se usaďte, vemte si nějakou deku, ať se máte pod co schovat, něco k jídlu, k pití, ať máte co prskat na vaše monitory nebo telefony, popřípadě jiný zařízení. Zanechte odběr, zvoneček, podívejte se do popisu videa, kde máte odkaz na realgeek.cz, kde máte tady ty skvělý mikiny, máte tam ještě kulichy, batohy, trika, je tam toho spousta. Když si něco objednáš, velice mě podpoříš a budeš patřit do naší silné YouTube komunity, do naší YouTubeové rodiny. OK, dámy a pánové, jdeme se na to vrhnout, začíná strašidelná atmosféra, poprosím děsivou hudbu a jdeme se na to vrhnout. Minule, když jsem reagoval na tady ten creepy Reddit, nebo jsme se koukali na ty děsivý videa a fotky, tak jsem měl takovej menší problém, a to s tím, že jsem dole tady ve svém bytě pod sebou, pod mým studiem, slyšel nějaký zvuky. Byly to nějaký kroky, prostě něco tam dělalo bordel. Aby jsem se tomu dneska vyvaroval, tak jsem si dole pustil elektrický vysavač, možná ho budete slyšet. Jo, teď tam jede, teď tam vysává. Vnímám to, jako kdybych měl doma domácího mazlíčka, takže se tady aspoň necítím sám, já budu mít dole po videu vyluxováno a tak. Dobře, začneme zlehka. Jako první, tady máme fotku nějakých soch. OK, tohle to vidět ve větší tmě, tak se toho asi leknu, ale kdybych kolem toho reálně šel, jako i za takovýhleho světla, tak bych se asi ohlídnul, jestli náhodou to, vole, neuteče, vole, nebo to za mnou, vole, nepoběží, nebo nepoletí, nedej bože. No ale každopádně tohleto vidět za tmy, není to úplně asi příjemný zážitek. Ajajaj, už se vracíme zpátky k těm věcem, kterými minule nedělali vůbec dobře. To jsou přesně takovýhle obrázky. Očividně je to fake, protože to nevypadá úplně real, i když asi autor tady té fotografie se snažil o to, aby to bylo real, protože je tady i záznam nebo datum, kdy ta fotka byla vyfocená nebo zaznamenaná. O, kámo, tohleto. Nebudeme se tady, vole, ptát a klást otázky, jestli je to real nebo fake. Všichni víme, že to je fake, ano, všichni to víme, protože lidi, kteří sledují Fyziho, tady to video doufám nezapli, pokud ano, tak si zapni plyn a nech se překvapit, co se stane. Já vím, že je to absolutně nereálná věc, ale zkus si tu věc představit reálně, prostě v reálném životě. Takhle, jak je to velký na tom monitoru, kdyby to bylo velký tady u mě na stole, tak jsem z toho posranej úplně stejně jako, no úplně stejně ne, rozhodně bych byl posranej víc, kdybych byl ten týpek v tom autě a ten pavouk byl real. Ale i kdyby ten pavouk prostě byl tak velký, jako čum, takhle ten pavouk velký, jo, když dám jakoby, když prostě chápeš, na monitoru. A kdyby takhle velký pavouk byl tady na mém stole, nebo tady na té zdi, na té bílý, kdyby to bylo krásně vidět kvůli kontrastu, že jo? No, nebylo by to nic příjemného a myslím si, že bych se tady v tom studiu neukázal docela dlouho, stejně jako dlouho nevyšlo video. Máme tady nějakou fotku. Doufám, že to je jenom fotka, že to není GIF. Ale tohle to je očividně nějaký obchod po zavíračce. A nevypadá to vůbec jakoby mírumilovně. Vypadá to spíš docela děsivě. A na ten Reddit se to přímo hodí, protože tohleto se dá definovat jenom slovem creepy. K čemu ti je, že ten obchod má kamerový systém? Když tě něco zabije, vole, nějaký duch, tak je to úplně jedno. Kámo, cože? Tohleto je sova bez peří. Kámo, co? To vypadá jak nějaký dinosaurus. Já vím, že jakoby ptáci mají nejblíž, nebo myslím si, že ptáci mají nejblíž k dinosaurům, jak je známe, nebo jak se o nich učíme. Hele, tohleto jsem nikdy v životě neviděl. Tohle to je víc zvláštní, než to, že má tučňák opravdu kolena. Počkej, to je reálný oko? Nebo to je nějaké umělecké dílo? Tohle to je, kámo, nejspíš oko. Ale vypadá to hustě. O, máme tady nějaký videjko, tak ukaž. Něco levitujícího, nebude tam nějaký jumpscare, že ne, vole, nějaký Lidl jumpscare, vole, na sílu. Kolik má to video?
pár sekund. Jako tohle není tak creepy, nějaký umělec, nějaký týpeček se tady snaží dělat nějaký děsivý animace. Fuj, kámo! Fuj! Tohle je hnusný, tohle je nechutný, tohle je hnusný. Takovéhle věci, kde prostě máš ty zuby, já kolikrát viděl i fotky, kde prostě někdo má otevřenou pusu. Jak máš patro, chápeš, vole, kde, prostě tam, tak tam týpek nebo někdo, byla nějaká pusa vyfocená, kde normálně byly zuby, vyplněný, v celém tom patře. Prostě celý to patro bylo plný zubů, normálně v řadě. Baby needs to feed. Kámo, co? Co to je za hybrida, ty vole, batolete a klíštěte? Ty vole, to má hlavu jak mega mysl, ty vole. To není tělo, to je jenom celulitída. Nebo ne, já bych se toho ani nedotkl. Já bych zdrhal, vyfotil bych to a pak bych utekl. Jako správný influencer. OK, na tohle to, když jsem teďko najel, tak jsem upřímně dostal docela husinu. Je vidět, že to je nějaký art nejspíš, ale je to hezký art, jakože je dobře nakreslený, ale je děsivý. Je to děsivý. Humanoidní hmyz, to je úplně nechutný. Full set of the display. Tohleto je kompletní. No, to je celý, všechny zuby, co máš v puse teďkon, všechny vyrvaný si představ a takhle vystavený. Kdo si tohle vystaví? Tohle by si podle mě doma nevystavil ani zubař. Tohleto se používalo jako nějaký prostě věc na studování nějaký účinnosti radiace nebo něčeho na člověka. Hele, takhle, samo o sobě to creepy vypadá, ale není to nic úplně, že byste se z toho, víš co, zbláznili, vole, nebo že byste z toho, vole, začali hřvát, vole, utíkat za mámou. Ale tohle je real věc, víš co. Kámo, co to je? A good boy? Ty vole, tohle to mít někde v boudě, vole, tak tu boudu zapálím. Nazdar. What? Kámo, co to je? Kámo, co ty lidi jsou divný. Ty lidi jsou normálně divný. Co ty lidi dělají? Ještě jak je to vyfocený na takovým holým pozadí úplně obyčejným. Jestli umíte číst a umíte anglicky, tak jste možná mohli pochopit, že tohleto je rentgen gymnasty, který dělal nějakou prostě gymnastickou věc, kde si dal hlavu až na prdel. Kámo, to je jak had. Tohle já udělat, vole, zlomenej vás. Tohle, kdybyste viděli za jedinýma únikovýma dveřma a jediným výstupem ve škole, tak i tak by podle mě polovina z vás z té školy vypadla, vole, protože jste rádi, že skončila škola, vole, že skončilo zvonění, že můžete jít domů. A tohle by vás absolutně vůbec nezajímalo. Byste to vyrazili, vole, byste všichni, vole, běželi celý dav a rozkopali byste to. Kámo, proč to někdo dělá? Proč tohle to někdo dělá, ty vole? To je... To není nechutný, to je zvrhlý. To je to slovo, který jsem chtěl najít. To je zvrhlý. Vem si, že někdo fakt reálně někomu třeba vyrve zuby, nebo někdo si někam schovává zuby svého syna, nebo někoho blízkého. A pak s tím udělá tohle. A nejvíc děsivý by na tomhle bylo to, kdybys to jen tak random potkal pohozený někde v lese. Oh yeah. Vypadá to jako by docela basic, ale dostal jsem husinu upřímně. Tady ty vole nějaký duch čumí z podlahy, nebo ze země. O, kámo, proč to někdo vystavuje takhle, víš co? Jako já to chápu, jako je to, je to svým způsobem edukativní, nebo dá se to využít právě na nějaký takovýhle edukativní účely, že se někdo něco naučí, nebo že to někdo reálně uvidí. Ale já tohle někde mít, třeba vystavený doma? Běžte se léčit, lidi, běžte se léčit. Don't go to sleep, ne, ty nepůjdeš zpátky, protože tady máš bubáka. A já nevím ani, co bych tady v té situaci dělal. Lidi, co vy byste dělali? Co byste udělali? Za A. Byli byste přesvědčeni o tom, že pod peřinou budete v bezpečí, že vás ochrání, že to je jak pancéřovaný štít. Nebo za druhý byste zdrhali prostě za mámou nebo někam prostě pryč, prostě byste utekli. A nebo za třetí byste se rozeběhli, skočili byste do něj loktem, vole, koleno byste mu dali, vole, na bradu, dvojtej high kick za krk. Pak byste zjistili, že to byla vaše mladší ségra. Co byste udělali? Já bych udělal to poslední. Ale ne, teďkon opravdu, já když jsem byl malej a vždycky se mi zdálo, že vidím nějaký takovýhle siluety nějakých bubáků nebo čehosi, tak jsem se vždycky schoval pod peřinu a byl jsem v bezpečí, brácho. Jedno pravidlo tam vždycky bylo. Nikdy ti nesměla trčet žádná končetina z pod peřiny. A vidíte, jsem tady, takže to fungovalo. Tady to je docela basic. Opět to jsou schody z pohledu dolů, ze zhora dolů. A jsou tam nějaký dvě tečky. Ty dvě tečky se dají vysvětlit
úplně jednoduchým způsobem, a to tím, že tam je nějaká televize nebo nějaká elektronika. Tohle to mi akorát připomíná jednu věc. Mimochodem, kdybych tohle to viděl, nejdu dolů, jo? Nebo si rozsvítím, ať vím, co se děje. Nešel bych dolů, každopádně takhle. No ale já mám dole pokoj, kde spím, mám tam ložnici. A já když jdu spát a zasnu, tak já se kouknu z okna. A strašně daleko, nebo daleko, docela daleko, je budova. Teď si nejsem jistý, jestli je to blázinec, anebo je to o budovu vedle, ale podle mě je to o budovu vedle. Ale dejme tomu, že to je blázinec, ať je to víc děsivý, chápeš? Svítí tam v noci dvě červené tečky. Přímo symetricky vedle sebe jako oči. Dokážu si to vyjasnit tak, že tam je nějaký výtah nebo něco, ale co mě extrémně děsí je to, že ještě před týdnem tam ty tečky byly a když se podívám dneska, tak tam už nejsou. Proč by tohle někdo dělal? Jako je to děsivý, to, že to fakt jo, ale prostě proč? Co se musí těm lidem honit v hlavě? OK, dámy a pánové, jestli to pro vás bylo slabý a nebylo to dostatečně creepy, tak tady pro vás mám takovou specialitu úplně nakonec. Každopádně jsou tady videa, které jsou extrémně, ale že extrémně creepy a my si teďko nějaký budeme ukázat. Sledujte tohleto video. Já to video viděl po druhý a i tak mě z něj blbě. Catline. Proč? Co tím chce autor říct? Já to nechápu. Tak nechutně znepokojivý. OK, dámy a pánové, já si myslím, že by to pro tohleto video bylo všechno. Já doufám, že jste se aspoň trochu báli, nebo vás to aspoň trochu pobavilo. Pokud ano, budu velice rád za váš like. 10 000 lajků do 5 hodin. Já si myslím, že to zvládnete. Budu taky velice rád za follow na Instagram. Odběr, zvoneček, v popise videa máš odkaz na tady ten skvělý, úžasný merch. Když si ho objednáš, budeš patřit do naší silný opičí rodiny. Budu rád, když si podíváš na ostatní videa. Já se na vás budu těšit u dalšího videa a zatím čus.